Zdravím, milí diváci, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude takový informační, protože jsem se rozhodl odinstalovat konečně ten hrozný Bandicam a vlastně jde o to, že jsem před chvilkou dělal takový test jakoby natáčení jako kvality videa. Zkoušel jsem to přes Camtasia, úplně, když jsem se na to podíval, všechno jsem to zkontroloval, jestli to opravdu je dobrý. Ta kvalita, to opravdu vypadalo jako kdyby prostě, nevím, bylo to úplně úžasné, jako kdybych to natáčel normální kamerou, po monitoru, kdybych to přiložil, takže úplně bomba. Zkoušel jsem Bandicam a porovnal jsem to. Říkám vám, že ten Bandicam, to normální pixely úplně, tam jsou úplně vidět ty pixely, takže to je takový na nic. No a od té chvíle teda budu natáčet s tím, s Camtasia, jenom abyste věděli. No a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čus.